Druhým vrhem, kterému se budeme věnovat, je vodorovný vrh. Takže vy už víte, že vrch je vždycky složený pohyb z rovnoměrného přímočarého pohybu tím, kterým směrem a volného pádu. Takže tady v ten okamžik to bude složený pohyb z rovnoměrného přímočarého pohybu vodorovným směrem a volného pádu. Tady se dostáváme do situace poněkud složitější, protože když jsme mluvili o svislém vrhu vzhůru, tak to bylo pohyb nahoru dolu v jednom směru. Když to teď se dostáváme do situace, kdy vlastně skládáme dva navzájem kolmé pohyby. Takže představte si, že ve výšce H máme těleso, a my mu ve vodorovném směru dáme nějakou počáteční rychlost. Osa x, osa y. Zase, kdyby nebylo tíhového zrychlení, tak by se to těleso v té výšce H pohybovalo pořád stejnou rychlostí. Ale to tíhové zrychlení existuje a míří svisle dolů. Tedy kolmo vlastně na tu rychlost. Tím pádem dojde k ovlivnění té trajektorie toho pohybu na jakousi parabolu. A my budeme se bavit o situaci ve třech různých časech. První situace bude na začátku, druhá bude někde cestou a třetí bude při dopadu. Takže první čas 0 sekund. V tomhle čase máme zatím jenom to těleso v té výšce H. Takže xová souřadnice, když se na ten obrázek podíváte, je rovna 0 a yová souřadnice odpovídá té výšce H. Tady není nic, nad čím bychom měli přemýšlet. Jdeme do pozice 2, bude to nějaký libovolný čas T. V tomhletom okamžiku má to těleso jednak nějakou xovou souřadnici a jednak nějakou yovou souřadnici. A teď je potřeba nějakou myšlenku, jak spočítáme xovou a jak spočítáme yovou souřadnici. Xová souřadnice je ta vodorovná složka. Říkali jsme, že vodorovný vrch je složený pohyb z rovnoměrného přímočarého pohybu vodorovným směrem. Když to řekneme opačně, tak ve vodorovném směru se to těleso pohybuje rovnoměrným pohybem. Takže xovou, tedy tu vodorovnou souřadnici, spočítáme jako dráhu rovnoměrného pohybu, což víte, že je rychlost krát čas. Yová souřadnice. Definice toho vodorovného vrhu, znovu, je to složený pohyb z rovnoměrného přímočarého pohybu vodorovným směrem, to teď není podstatné, a volného pádu. To je podstatné, protože ve svislém směru se to těleso pohybuje volným pádem. Takže my tuhle tu yovou souřadnici, vidíte na tom obrázku, spočítáte jako tu původní výšku minus úsek, které to těleso urazí za ten čas malé t volným pádem. Takže y bude h minus 1/2 gt na druhou. Takže tyhle ty dvě rovnice nám říkají, jak spočítáme okamžitou polohu tělesa vrženého vodorovným směrem. My jsme u svislého vrhu počítali kinetickou a potenciální energii. Kdybychom to chtěli udělat i tady, v té variantě 2, tak začnu potenciální energií. Potenciální energie MGH.
Co je to H? To je výška tělesa nad nulovou potenciální hladinou. Tedy tenhle ten úsek. Jinými slovy, za to H my dosazujeme vlastně tu okamžitou polohu tělesa ve směru osy Y. Takže za to H bychom dosazovali nikoli to původní H, ale tu okamžitou polohu nad podložkou, tedy to Y. Takže tohle není až takový problém. Kinetickou energii. Půl mv na druhou. Co budeme dosazovat za rychlost? My máme vrch, což je složený pohyb. A je to složený pohyb vlastně dvou navzájem kolmých pohybů. Ve vodorovném směru rovnoměrný pohyb, ve svislém směru volný pád. Takže kdybychom si tady do toho bodu 2 zakreslili ve vodorovném směru tu počáteční rychlost, která je stejná jako tadyhle v tom bodě 1, protože jde o rovnoměrný pohyb, tak ta vodorovná složka bude stejná. Ve svislém směru se to těleso pohybuje volným pádem. Takže V s indexem P. Tahle ta svislá složka té rychlosti bude závislá na tom, jak dlouho to těleso bude se pohybovat, protože tady v ten okamžik svislá složka je nulová. Kdyby tady ten čas byl třeba 2 sekundy, tak G krát T, tahle složka by byla 20 metrů za sekundu. Kdyby to byl čas 3 sekundy, tak ta svislá složka by byla 30 metrů za sekundu a tak dále. Takže my tady máme dvě navzájem kolmé rychlosti. No a vy umíte složit dva navzájem kolmé vektory. Graficky určitě a početně Pythagorovou větou taky. Takže jsme doplnili vektorový rovnoběžník. A tohle to je ta výsledná rychlost, která by nás zajímala pro tu kinetickou energii. Řekla jsem Pythagorovou větu, to znamená V0 na druhou plus rychlost pádu na druhou. A tuhle tu rychlost bychom dosazovali sem do té kinetické energie. Takže tohle je asi jediný zádrhel, abychom si to uvědomili v tom bodě 2. No a jdem na bod 3. To je dopad. Tak jako těleso, když vrháme svisle vzhůru, tak ho vrháme z toho důvodu, abychom dosáhli nějaké maximální výšky, tak vodorovným směrem vrháme těleso, abychom vrhli do nějaké vzdálenosti. Takže pro nás to, co je podstatné, je tahle ta veličina, tahle ta vzdálenost, které se říká délka vrhu. A je to zase xová složka. Takže když se budeme zase bavit o xové a yové souřadnici v tom bodě 3, tak začneme tentokrát tou yovou souřadnicí, protože pokud dopadne na podložku, tak ta yová souřadnice je rovna 0. A ta xová souřadnice je rovna tomu D, tedy té délce vrhu. Ta délka vrhu, když se na ten obrázek podíváme, tak je to nejkratší vzdálenost místa vrhu a místa dopadu, tedy tahle ta vzdálenost. A tím, že je to vodorovná složka, tak ji počítáme tak jako každou jinou xovou souřadnici, tedy rychlost krát odpovídající čas. A tím odpovídajícím časem bude, chybí V0, tím odpovídajícím časem je ta doba vrhu. Takže V0 krát doba vrhu. No a dobu vrhu
vyjádříme z tahle té podmínky. To znamená z podmínky, že v okamžiku, kdy to těleso se dostane na zem, tak jeho y-ová souřadnice je rovna nule. Takže dosazujeme za y nulu. Takže nula se rovná původní h minus 1/2 gt na druhou a dáváme tam index v, protože to je ta doba vrhu. No a my tu dobu vrhu chceme vyjádřit. Takže převedeme na opačnou stranu, vynásobíme dvěma vydělíme G a odmocníme. Takže doba vrhu je pod odmocninou 2H lomeno G. No a tento čas, když dosadíme do té délky vrhu, tak máme rovnou možný výpočet té délky vrhu. Takže tímhletím máme probraný druhý vrch, a to vodorovný vrch. Jeho komplikací je, že vlastně skládáme dva navzájem kolmé pohyby. Jeden rovnoměrný ve vodorovném směru, druhý zrychlený ve svislém směru, což tady máme ukázáno. No a půjdeme zase na příklady. Takže první příklad zase v sobě bude zahrnovat vlastně všechny varianty výpočtu. Máme těleso o hmotnosti 1 kg ve výšce 125 metrů a vrhneme ho vodorovným směrem počáteční rychlostí 40 metrů za sekundu. A naším úkolem je spočítat okamžitou polohu, tedy souřadnici x a y v čase 2 sekundy, kinetickou a potenciální energii v čase 3 sekundy, dobu vrhu, délku vrhu a rychlost dopadu. Tady u toho vodorovného vrhu vždycky doporučuji aspoň malinko si nakreslit obrázek, abyste si uvědomili, o co tam jde. Takže stačí jenom opravdu takhle krátce. Tady máme tu počáteční rychlost, osa x, osa y a 125 metrů. Takže začínáme v čase 2 sekundy počítat xovou a yovou souřadnici. Takže řekněme, že ve 2 sekundách to těleso bude někde tady. Xová souřadnice je souřadnice rovnoměrného pohybu, tedy V0 krát T. Počáteční rychlost byla 40 krát 2, takže xová souřadnice je 80 metrů. Takže 80 metrů od toho místa vrhu a yová souřadnice je ta původní minus to, co urazí těleso volným pádem za ten odpovídající čas. Takže 125 metrů minus 1/2 Takže když dosadíme 2 na druhou 4, 40, půlka ze 40 je 20. Takže y by mělo být 105 metrů. Takže ve 2 sekundách je 105 metrů nad zemí a 80 metrů ve vodorovném směru od místa vrhu. Druhá, kinetická a potenciální energie v čase 3 sekundy.
Takže vy už víte, že abyste spočítali potenciální energii, tak potřebujete zjistit, jak vysoko je to těleso nad zemí. Takže řekněme, že 3 sekundy budou tady. Takže my potřebujeme tuhle tu ypsilonovou souřadnici. Takže vy stejným způsobem si spočítáte ypsilonovou souřadnici ve 3 sekundách. Takže já už budu rovnou dosazovat. 125 minus 1/2 g krát t na druhou. Spočítáte y, které pak dosadíte tady do té potenciální energie. Pro kinetickou energii použijeme vzoreček 0,5 mv na druhou, s tím, že zase si připomenem, že v těch 3 sekundách bude mít to těleso pořád vodorovnou rychlost V0, tedy v našem případě 40 metrů za sekundu, a ve svislém směru rychlost, která odpovídá volně padajícímu tělesu v čase 3 sekundy. Takže vy víte, že rychlost volného pádu je g krát t. Takže padá-li 3 sekundy, tak bude ta svislá složka 30 metrů za sekundu. A do kinetické energie vy potřebujete tu výslednou rychlost. Tentokrát jsem ji označila zeleně, ale to není podstatné. Takže ta výsledná rychlost bude V0 na druhou plus rychlost pádu na druhou. Takže počáteční byla 30, rychlost pádu 40 a rychlost pádu 30 na druhou. Když dosadíte, vypočítáte, tak vám ta výsledná rychlost vyjde 50 metrů za sekundu. A s touto rychlostí spočítáte kinetickou energii. Takže to je ta druhá část, ta asi nejobtížnější, kdy musíte vlastně dopočítávat, jak výslednou rychlost, pořád pamatujte, skládáte dvě navzájem kolmé rychlosti a tu ypsilonovou souřadnici. No a poslední část tohle příkladu je dopad, tedy doba vrhu, délka vrhu a dopadová rychlost. Takže když si vzpomenete na vzoreček pro dobu vrhu, tak 2h/g. Nebudem to odvozovat, odvozovali jsme to už jednou. Takže doba vrhu, 2h/g. Padá to těleso ze 125 metrů, jenom připomenu zadání, takže 2x125/10. 2x125 je 250, děleno 10 je 25, odmocněna 5 sekund. Takže máme dobu vrhu. Teď chceme tu délku vrhu, tedy tenhle ten úsek, což je ta vodorovná složka. A vy víte, že ji počítáte jako V0 krát doba vrhu. Všechno známe, takže jenom
dosadíme. V0 byla, abych to zase nepopletla, 40 krát 5. Takže to těleso dopadne 200 metrů od místa vrhu. Že tenhle ten úsek je 200 metrů. No a zbývá poslední, dopadová rychlost. Já to tady překreslím ještě jednou. Tady v tom okamžiku nás zajímají rychlosti. Takže zase platí, že ve vodorovném směru ta rychlost je pořád těch 40 metrů za sekundu, které jsme tomu tělesu dali. Ve svislém směru je to rychlost, která odpovídá rychlosti volného pádu. Doba vrhu trvá 5 sekund, to znamená, rychlost pádu bude 50 metrů za sekundu. No a nám nezbývá nic jiného, než zase za použití Pythagorovy věty spočítat tu výslednou rychlost, tedy dopadovou rychlost. Znovu použita Pythagorova věta. A po dosazení vám vyjde rychlost. Takže to už zase zvládnete dopočítat. 40 na druhou plus 50 na druhou. Takže tohleto je vlastně příklad, ve kterém jsme spočítali všechny možnosti, s kterými se můžete setkat při vodorovném vrhu. Pak samozřejmě na procvičení příklady, když budete znát třeba dobu vrhu a budu chtít po vás, z jaké výšky to těleso je vrženo a podobně, ale k tomu dojdem časem. Takže pro dnešek vrhy máme hotové a děkuju.